Rozhodl jsem se vyhlásit válku GTAčku. Protože mi to buguje mise, kazí mi to hru. A přitom já se snažím hrát poctivě. Tak jsem se rozhodl, že si tady zobrazím vedle tu mapu toho města i s pozicema těch všelijakých power-upů a podobně. Takže si nazbírám násobiče a dojedu to raz dva do konce. Ta mapa má akorát trošku menší nevýhodu a to tu, že na ní jsou takový aktivní body, právě kde jsou ty power-upy. A abych zjistil, co tam vůbec je, protože všechny vypadají stejně, jako žlutá kulička, tak na to musím zajet myší. A pak se mi to teprve ukáže. A hlavně taky nezjistím, který už jsem sebral. Takže si to musím pamatovat. Takže já to můžu odstartovat. Tak tohle tady ještě nebylo. Tak takhle jsem hru ještě neodstartoval. Ona zmizela. Ona normálně zmizela. Tak jako já už nevím, co s tím dělat. Já nemůžu normálně spustit hru, aby se spustila. Při vysílání. Ale počkej, tohle je úplně nějaký divný. Protože ono nejenom, že to spadlo, ta hra, tak mi to zničilo OBS-ku, to je normální. Jako. No, takže já to musím vypnout a začít znova. Takže nazdar.